Krásný den. Dnes je 1. března 2020, je neděle a přijel zákazník, který si tady nabírá substrát, který už je jednou použitý. Já tento substrát taky míchám jedna ku jedné se substrátem originál, ale tento substrát prodávám za korunu litr. A v tom pytlu je 75 litrů, takže tento pytel použitého substrátu je za 70 korun. A tady mám hromadu, a to už je za léta, to tady dávám, takže když tady mám vyklopený květináče s tímto substrátem, to se pošrotuje, a pak je tady taková veliká hromada substrátu za dlouhý léta. No a teď bych ho potřeboval prodat, tak si někteří zákazníci přijíždí pro substrát jednou použitý, mají to do skleníku, bude tam nějaký to semínko, takže to jako se vypleje a bude to dobrý. No, a tak to je všechno. Takže originál stojí 230 a jednou použitý je za 70 korun. Tak a pokud budete mít zájem a budete chtět jednou použitý substrát, tak rád vám ho odprodám, ale musíte přijít s vozíkem. Tak to je všechno. A já věřím, že se vám to líbí. A ta cena je úžasná. A tak v Boskovicích někdy naschledanou, ale ještě naschledanou ne, můžete si koupit jeden pytel, dva, tři, můžete si to dát i do auta, do kufru. Ale pokud budete brát 10 pytlů, jako tady ti zákazníci, tak ti už mají vozík. Tak teda teď už se rozloučím v Boskovicích. Naschledanou.